Nacházíme se v divadle U hasičů, kde za malou chvíli začne premiéra divadelní komedie Krasavci na chmelu. Jak probíhaly přípravy, nebo zda někomu nevypadl text, to zjistíte právě teď. Na tom stáži je nejstrašnější, že furt tě ženský obdivovali a najednou si tě nevšimne ani jedno. Máš pravdu. Ani jedno. Ne. Ani jedna. No, ani jedna, já to říkám taky furt, no. Ani jedna. Ne ta jedna. No já nevím, kde je ta jedna. Nevím. Neříkal jsem to. Tak. Ale teď se divě, no, funguje, jo? Nedáte svůj telefonní číslo? Počkej, Lenišek, je to s chlapama. Chlapi jsou jako telefonní číslo, buď je to omyl, nebo jsou obsazený. Jakože ty jsi obsazené? Ne, počkej. A nebo je to omyl? S tebou. Ale ne, ty když jsi přišla, tak já jsem věděl, že to je to Kiška. Slunce stvarnutí. Hned jsem tě poznal. Oknech, který přišlo já jsem věděla. Začalo svítit. Já jsem věděla, že to s tebou nebude. Pak pronikla vůně. Omyl. Počkej. A dokážeš ty mít vůbec? Trvalý vztah! Dneska ne. To teda ne, kamaráde, já jsem ji viděl první, takže patří mě, ale čistě technicky já jsem... A vy tam máte docela dost jakoby rolí. Která z těch rolí se vám hrála jakoby nejlépe? Určitě baba. Protože byla vošklivá, protivná. A to je bezvadný. To je taková výzva, že jo? Protože takový ty normální role, tak to se hraje normálně, že jo? Ale tohle do toho musíte šlápnout trochu a pak je to teprve ono a to mě baví. Já nemám ráda naivky a takový ty ukňouraný holky. Takže tohle to si myslím, že to mi sedne. Chlapy? Jo, takový ty tramvaj sexuálové. Myslím, že metrosexuálové. Já jsem tuhle tu hru poprvé hrál, když jsem byl na operaci kolene a nechtěl jsem to kolegům zrušit, takže já jsem měl podmínku, že to odehraju na křesle, normálně klasickým invalidním vozíku. A přijel jsem z nemocnice a bylo mi celý den blbě a měl jsem z toho nervy. A jakmile začala ta hra a lidi se smáli, tak mě úplně spadl kámen ze srdce. A od té doby se u téhle hry nějak nebojím, protože tam se může stát cokoliv a lidi to prostě jako pobaví. Takže já se přiznám, že já tady nervy nemám. Já zásadně před Vojtou nic nezkouším, protože já si myslím, že jeho názor pro mě není tak zas moc důležitý, takže... Pozor, byla mi představena Andulína Pindulína. Byla mi představena, abych tak nějak věděl, na co se jdu podívat a v co se moje přítelkyně změní. Ano. V podstatě se nic moc nezměnilo. Jsi blbý. Ne, tady zrovna konkrétně tohle je hodně postavený na improvizaci a právě jsem se dneska ptala upíra Vaška Krejčího, co tam vlastně jako mám dělat. A on říká, hele, vždycky si řekni jenom ty body a pak to tam nějak řekni. A já, aha, takže nemám si to opakovat. Ne, vůbec si to neopakuj. Takže asi na takovéhle bázi probíhalo naše jako celé zkoušení celé té hry. Děkuji.